No vidím, že mnoho z vás už tu začne nabiehať online celkom rýchlo, musím vás pochváliť, pretože ja som to fakt teraz, že 5 sekúnd dozadu sme to spustili a všetci, čo ste už prišli, tak vás vítam na prvom takomto, na takýmto živom vysielaní kľúča úspechu, pretože možno z vás, ktorí už dlhšie sledujete tieto naše stránky, tak ste boli zvyknutí na nejaké tie obrázky, ktoré sme vešali na podobné teda kladené príspevky a niekoľko 3 týždne, asi toto 3 týždne tuším dozadu, sme začali robiť aj náš prvý podcast a ja sa priznám, že to je vlastne prvýkrát, čo som sa ja s kľúčom úspechu ako takým stretol a odtedy už sú to fakt 3 týždne, čo každý týždeň sme vytvárali takýto materiál, čo sa týkalo podcastov a teraz sme sa rozhodli, že skúsime spraviť aj presne takéto live streamy a kto sledoval storky, ktoré sme dávali dnes, tak sme avizovali, že v prvom takomto živom rozhovore sa budeme rozprávať s Janom Mulfightom, ktorý mimochodom mi už teraz píše, že je tu, takže ho idem pekne takto pridať. Vidím, že to spraví, tak položím pekne ten telefón. Tak čau, dobrý večer, zdravím vás. Dobrý večer, vidíme sa dobre? Vidíme sa, slyšíme sa, no. Vidíme sa, slyšíme sa. Lebo robíme to tak prvýkrát, tak potrebujeme vidieť. O, jasne, hora, klídek, no. Jasný. Od kolegyne som dostal mimochodom informáciu, že ste pred chvíľou ukončil nejaký tiež... Ukončil, no, ja som měl novinářku sportovní, jednu českou na Facebooku a na LinkedInu, takže som jenom přeskočil na iný kanál a... Takže vy nemáte nejakú kľudnú nedelu. Nemáte, kľudný sa nekoná. Ne, tak bylo hezky, tak ja som měl, se vyspal venku na tom a teď jsem byl v posilovně a pořád já jedu ty 2 měsíce. Prostě já jsem se nezastavil, to je nějaká korona, pro mě nic neznamená. No, to je úplně jedno, či člověk doma alebo vonku, pracovat se dá stále. Přesně tak. Dobře, já tak prejdu k věci, aby vedeli teda naši diváci, o čo ide, lebo robíme to prvýkrát, tak my to tak pekne uvediem. V prvom rade veľmi ďakujem, že ste boli ochotní tu s nami byť a takto to chcel, že odpáliť s nami a aby teda naši diváci vedeli, vaše meno je Jan Mulfight a internet o vás hovorí, že ste globálny stratég, coach top manažérov, olympijských víťazov, umelcov a autor medzinárodného bestselleru The Positive Leader. Zabudol som niečo? No... Jsem bývalý prezident Microsoftu pro Evropu ještě. Musíme tam ten Microsoft nějak dát. To je tak jakože bývalá vaša funkce, jak se nemýlím. Ano, to je bývalá, ale přece jenom, protože jsem tam byl 22 let, tak se sluší a patří. A konec konců my jsme se i takhle dohodli s Microsoftem, že to budu i nadále uvádět. Já jsem jinak ještě Entrepreneur Residence na INSEADu, což je jedno z nejlepších MBA na světě, což je vlastně funkce hostujícího profesora, nebo učím i na Imperial College, na Luxembourg Business School, na různých dalších školách. To jako je další věc, kterou dělám, že se věnuju vlastně MBA studentům nebo executive MBA. Mm-hmm. Dobré, děkuji takto za otvorenou informaci na začátok. My jsme podcast alebo stránka, alebo věnujeme se příběhom lidí, kteří jsou považováni, že jsou úspěšní, že něco dokázali a chceme to dať ľuďom, chceme im ukázať príbehy týchto ľudí. A budeme začať takou, že koho si vy predstavíte, keď počujete slovo, že úspešný? Aké podľa vás musí splňať kritéria človek, ktorý je považovaný za úspešného? Ja hovorím spíš o kombinaci úspechu a štěstí, jo, protože človek, ktorý najde smysl svýho života, Abraham Maslow, což byl americký psycholog ruského původu, bohužel zemřel příliš brzo, tak vytvořil pyramidu potřeb lidských a na samém vrcholu je seberealizace, anglicky self-actualization. To znamená, když ten člověk najde sám sebe, když vlastně si najde činnost, která představuje smysl jeho života. A pak se často dostává do takzvaných stavů flow, kdy vlastně se mu v hlavě vypíná čas a tu činnost miluje tak, že to je de facto to flow je svatba úspěchu a štěstí, že to vlastně je kombinace, protože já bohužel znám spoustu úspěšných lidí, který ale nejsou šťastní, protože úplně nemají rádi to, co dělají, jako, jo. Protože pak jim musíte říct, když plháte hodně rychle po tom žebříku, ale ten žebřík je opřený o špatnou zeď, jako, jo. Že nemají vlastně ten smysl života. A teďka ty lidi, který jsou úspěšní a šťastní,
Tak podle mě mají tři atributy zásadní. Za prvé rozumí sami sobě, jaký, kdo jsou a kdo nejsou. A to je důležitý v životě tohle stojí. Protože já, kdybych vám začal říkat, že prostě jsem druhej Picasso a že jsem skvělej, že budu skvělej malíř, tak kdybyste viděli prostě v podstatě moje výkony kreslířské se nezměnily od 5 let, jo, jako to jsou ty čáranice, to dělám na seminářích. Kdybych vám řekl třeba, jsem jeden z 10 nejlepších strategů na světě, tak byste mě možná věřit mohli, protože to je můj talent a to jsem dělal celý život a dělám to i teďka. Jako, takže to je to, vědět, kdo jsem a vědět, kdo nejsem. Druhá věc, oni ví, co od toho života očekávají, co je smyslem jejich života. A třetí, umí udělat takový rozhodnutí, který jim umožní využít to, jaký jsou, aby dosáhli to, co chtějí. A takhle to stejně u lídrů jako týmu nebo u lídrů velkých firm. Ty lidi vědí, kdo jsou oni, ví, kdo jsou ty hráči, ty jednotliví lidi, který mají na starosti, ví, co je smyslem té firmy, co je mise té firmy a umí udělat takový rozhodnutí, že využijou vlastně to, co ty lidi umějí na to, aby ta firma dokázala to, co chce. Člověka totiž nedefinuje prostředí, v kterém žije, ale definuje ho rozhodnutí, který v tom prostředí udělá. A bohužel my ty rozhodnutí nemáme moc rádi, protože náš mozek funguje tak, mozek má rád strukturu, mozek nemá rád změny. Prostě v momentě, kdy chcete něco změnit, tak vám ta opička v té hlavě, který se říká psychologie nebo neurologové nebo neurovědci, tomu říká amygdala, tak ona vám říká, ale možná bys to neměl dělat, člověče, není to vyzkoušený a tak dále. V podstatě je to takový Woody Allen v té hlavě, jo, jako, když děláte nějaký takový rozhodnutí. No a samozřejmě, čím víc člověk dělá těch rozhodnutí víc, no tak tím se z něj stává vlastně zkušenější člověk a ta opička na něj tolik nemůže. Jinými slovy, stává se mentálně odolnější v těch situacích, v těch rozhodnutích. Vy ste spomínal, že ten dôležitý faktor je tam aj to šťastie. A mnohokrát sa stretávame s takými ľuďmi, že sú veľmi talentovaní, aj vedia, čo chcú, ale nejakým spôsobom im chýba to šťastie. Je vôbec nejaký spôsob, ako, lebo šťastie je taká zaujímavá veličina, ktorú moc v rukách nemáme, preto sa asi aj nazýva šťastie. Je vôbec nejaká cesta, ako to šťastie tak trochu chcete prikloniť? Ja si myslím, že šťastie práve každý v rukách má, jo. Že to je ale vyžaduje určitou odvahu. A určitou práci, protože já, když si najdu nějakou činnost, do které se zamiluju, tak jsem šťastný. A vlastně ty lidi, kteří milují to, co dělají, tak většinou podávají i dlouhodobě ty dobrý výkony. Petr Sagan, Jaromír Jágr, Bill Gates. Bill Gates mě vždycky říkal, já jsem miloval ten software, to, že se stal nejbohatším člověkem na světě, což by se dalo říct, měřeno penězi nejúspěšnější, jo, prostě. Tak byl vedlejší efekt a on to ani tak nikdy nebral. Prostě důležitý bylo to vlastně, že měl rád to, co dělal. Jako. Tady někdo říká, že rozhodnutí je podmíněný prostředím. To si dovolím nesouhlasit, protože jako samozřejmě vyděláte, kde bych souhlasil, vyděláte rozhodnutí v nějakém prostředí, takže musíte brát v úvahu to prostředí, ale je to vaše rozhodnutí. Takže když vám třeba to prostředí bude říkat, ty na to nemáš, ty seš prostě levej a tak dále, a vy se stejně rozhodnete prostě a půjdete za tím, tak věřím, že to dokážete. Mě ve 12 letech, moje prostředí ve 12 letech, chtěl jsem hrát tenis a když jsem do toho klubu přišel, tak mě trenér řekl, ty seš lustý jak prase, běž dělat sumo. Jo? Takže moje rozhodnutí byly dvě, buď to vzdát, jo, a jít dělat sumo, anebo se kousnout a jít dělat ten tenis. A já jsem se rozhodl pro ten tenis a za rok jsem byl nejlepší dorostenec v tom klubu. A to díky tomu rozhodnutí jsem se pak rozhodoval i dál prostě tak, jak jsem se rozhodoval. Ne, neříkám, že jsem se každý rozhodl dobře a že jsem všechno zvládal a tak dále. Vůbec ne. Jo. Ale vždycky nemůžu, nebudu, až budu umírat, nebudu říkat nikdy, že někdo rozhodl něco za mě. To není pravda. To, že já jsem třeba prošel blázincem, to, že jsem se dostal do blázince, je moje chyba, je to na mých bedrech. Za to nikdo jiný nemůže, jenom já. Já jsem si odpustil, to bylo taky moje rozhodnutí, tak to je prostě. Žádný člověk nemá patent na rozum. To prostě jako někdy se rozhodnete dobře, jde o to pak skorigovat. Jde o to, aby to ego vám furt neříkalo, ne, ty ses takhle rozhod, co si ty ostatní řeknou, když to zase změníš. To je pravda, změnit to můžete, to je úplně v pohodě. Tady dělají 100%, Marek, někdo píše 100%. Dobrý, pardon, já jsem jenom odpověděl na tu otázku.
Super, tak aj to som chcel aj povedať, že diváci, ak náhodou majú nejakú otázku, ktorú by sa chceli položiť, tak môžu tak učiniť, ako vidia, mali tu teraz dôkaz toho, že áno, reagujeme aj na to, čo ľudia píšu a pekne ich zdravíme, lebo vidím, že sa samé pozdraví. Tady zase píše niekto, že, pardon, že prostredí na podvedomí úrovni masívne ovlivňuje správanie. To sice je pravda, ale vy si to prostředí můžete vybrat, jakým jste. Jo? Stejně tak, jako když třeba se hlásíte do nějaký práce, stejně jako si ta práce vybírá vás, stejně jako si ten šéf vybírá vás, tak vy si vybíráte toho šéfa, to si lidi neuvědomují. My máme svobodu volby. Svoboda volby, vy neovlivníte to, co se třeba v tom prostředí děje. To neovlivníte. To, co ovlivnit ale můžete, je vaše reakce. Když se tam dějou nějaké prostě špatné věci, je vaše reakce, ta svoboda volby může být taková, že ten podnik opustíte prostě, nebo že k tomu šéfovi nepůjdete pracovat prostě. Tak to je samozřejmě, že jste v nějakém prostředí, ale to, co v tom prostředí uděláte, to je vaše svoboda volby. Jinak, aby jsme se tady nehádali, jo, jako tohle je základní věc v psychologii, která se učí. Viktor Frankl poprvé pojmenoval člověk, který přežil několik koncentračních táborů, takže to není názor Jana Milfajta, ale skutečně to, co říká většina psychologické veřejnosti. Jako. Dobrý, pojďme dál. Môžem, lebo bola tu celkom zaujímavá takže postreh. Niekto tu napísal, že malé dieťa si nevyberie. Ako by ste to je pravda, na to to je pravda, to bych to souhlasím. A ty programy, které to jsou ty story, které se nahrávají tomu dítěti do hlavy, tak jsou velice často prostě negativní pro to dítě nebo špatný. Pak je o to vlastně dál v tom životě se s tím srovnat, protože já jsem se narodil v rodině, kde třeba dobrá story byla ta, že nás nikdo neomezoval naše myšlení. Takže moje myšlení je myš na měsíc, když náhodou netrefí, skončíš pořád mezi hvězdama. To, co dobrý ale nebylo, my jsme byli vychovávaný systémem druhý místo, první poražený. Takže totálně na ten výsledek. Jako prostě. Totálně na ten výsledek. A postupně vlastně, když jsem se vzdělával, přemýšlel o tom a tak dále, tak jsem došel po 30 k tomu, že nejlepší způsob, jak mít ty dobrý výsledky v čemkoliv, je milovat to, co dělám. Jo? A ty výsledky pak vlastně přicházejí. O tom já jsem přesvědčený a takhle mi to říkají třeba i lidi, s kterýma dělám, který už vyhráli olympiádu. To je presne tak, ako hovoríte, lebo mnohokrát sa aj stretávam s tým, že mnoho ľudí sa strašne snaží a sília to a nedarí sa im a mnohokrát je tak vidno, že keď je to sílené, tak to nefunguje. A práve niekto možno aj do toho nevklada takú, že vyloženie tlačivú energiu a darí sa mu, pretože to, čo robí, robí, pretože ho to baví a robí to prirodzene, nemusí sa nejak síliť k tomu. Ja vám řeknu, proč ty, když si furt říkáte musím, musím, musím a tlačíte, proč se to neděje? Protože nejlepší výkon člověk podává v přítomném okamžiku, když ta hlava, tělo i dech jsou tady a teď. Tělo i dech jsou tady a teď, jinak nebýt nemůžou, ale ta hlava často lítá. V momentě, kdy si řeknete musím, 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 tak začnete hodnotit sám sebe v podstatě a už jdete prostě tou hlavou mimo ten přítomný okamžik. Nevyhodnotíte jenom v přítomný okamžiku, vyhodnotíte správně situaci, tu realitu. No a pak už se vezete ve sportu kdekoliv, jo, prostě. To tak je, jo, protože v momentě, představte si, prezentujete šéfovi a všechno jde super úplně. A teďka ten šéf se zeptá nějakou otázku a vy nemáte odpověď, jo. A teďka ta opička začne v té hlavě už to hodnotit. Ježišmarja, teďka to nebudu vědět a prostě, protože to nebudu vědět, tak nebudu povýšený za ten rok, kdy jsem měl být povýšený do nějaký další funkce. A už to jde, ta opice vás honí od minulosti do budoucnosti a vy se nemůžete vrátit do toho přítomného okamžiku. Pokud ale se zachovám jinak, nadechnu se, vydechnu a řeknu klidně, já to teďka, bohužel, nevím, to je správná otázka, nevím jí, dodám to zítra nebo pozítří, jakkoliv. Ještě klidně tomu šéfovi můžete říct, jak, kdyby, aby vám poradil, jak vlastně na to jít. Tak normální šéf prostě to vezme a jede to dál, jo, jako jede to dál. Ale hodně lidí bohužel se vzdá, to je stejný jako sportovci, který prohrajou, tenista hraje, vyhraje první set 6-2, ve druhém vede 4-1 a najednou prohraje 4 míče za sebou a ta hlava začne. Teďka se ten druhý, teď se ten soupeř chytil a už to jede v té hlavě, jo. On se musí vrátit do toho přítomného okamžiku. Tohle umí skvěle Rafael Nadal. Já jsem si strávil nějaký čas na US Open a prostě ten člověk
je schopen se velmi rychle vrátit, soustředit se na ten konkrétní míč, bez ohledu na to, jestli ten minulý vyhrál nebo prohrál. Jo, prostě. To tak je. To je stejný, jako když prezentujete nějaký čísla šéfům, tak vlastně musíte se soustředit na to číslo, který je tam teď, a ne na ty, co už jste odprezentovali. To je pryč prostě. Ať už to bylo úspěšný nebo neúspěšný, nevím, se musíte vrátit zpátky do toho přítomného okamžiku. A pokud vlastně se to těm lidem nedaří a vy jste strašně upnutý na ten výsledek, to už říkal Buddha, zbavte se lpění, protože v momentě, když já lpím, tak nemůžu být tady a teď a tudíž vlastně nevnímám realitu, která na tom hřišti nebo na tom v té kanceláři je prostě. Takže tá. Ono ešte ja sa môžem tak nadviažem na chvíľu na tú odpoveď, skôr než sa dostaneme k tým otázkam od ľudí. Ono, lebo mnoho ľudí sa stretáva s týmto problémom, že možno sa dostali k niečomu prirodzenou cestou, lebo ich to bavilo a prišli do toho momentu, že začali takto tlačiť na seba a začali mať nejakú víziu a začali sa za mňa hnať tak umelo. A sú nejaké takže overené rady, ako sa vrátiť naspäť k tým, k tej rovine takej kľudnej? Rozhodne. To, co já učím, že jo, já učím vlastně s Davidem Svobodou, s olympijským vítězem, tak učíme kurz Neporazitelná mysl. A já tam vlastně hovořím o třech prvcích mentální odolnosti. Je to naše tělo, je to náš dech a je to naše mysl. Představte si situaci, kdy vlastně najednou jste z něčeho nervózní, máte prostě stres a tak dále. A v momentě, kdy vy vlastně, protože proč funguje tělo? Protože to je dáno evolucí. Takovýhle pozice, hlava dolů, ramena dolů, znamenají v podstatě, protože první jazyk nebyla mluvená řeč, ale byl to jazyk těla, tak tohleto znamená, jsem poražený, začne se generovat kortizol. A kortizol vlastně znamená to, jednak snižuje imunitu, ale vlastně je to taky stresový hormon, jo? Takže vlastně ještě víc se stresujete. Pakliže ale já zaujmu co největší objem vlastně tím tělem, jako jo, tak se generuje testosteron, generuje se serotonin a vy se cítíte dobře. Jo. Důvod třeba, proč Ronaldo, když dá góla, tak on si ho zapisuje do podvědomí, udělá tohle. Jako jo. Tak to je důvod, vlastně, protože to je to gesto, který je naučený. Když se podíváte na haku, kterou dělají novozélandský rugbysti, když nastupují, tak to je kombinace těla, to jsou tanečky, to je dech a je to mantra určitá, to je ta mysl. Takže tohle je důvod. Jinak já učím i na Stanfordu a tam vlastně udělali takový pokus. Posadili pár studentů s hlavou dolů a pár sedělo takto rovně. Ty, co seděli rovně, tak měli o 30% lepší výsledky v té následující zkoušce, než ty, co seděli s hlavou dolů. Takže pokud vlastně se něco takového stane, já jsem nervózní, tak prostě to tělo napřím. Pak druhá věc, nádech nosem, výdech nosem, několikrát za sebou. Tím se vlastně vám rozpumpuje to dechání do břicha a uvolní se tady tomu systému, se říká parasympatikus, nervový systém, který srovnává bránici a ona vlastně, ta bránice se začne znovu hýbat. Jo. Protože ve stresu, mimo jiné, jo, to, že vlastně je to špatný z hlediska psychického, ale ono je to špatný z hlediska fyzického, protože když si zablokujete bránici tím stresem, tak vlastně to blokuje trávení. Jo? Jako, protože když jste ve stresu, tak vlastně vy se připravujete na boj, na útěk, anebo na to, že se jdete někam schovat. Takhle to je od přírody. Jo? V momentě, kdy začnete dýchat tím nosem, tak ono vás to vrací do toho přítomního okamžiku. A pak se dá udělat například takováhle mantra. Jo? To dám, to dám, to dám. Jo? Prostě, že to dáte. Tohle dělá třeba, jestli znáte Seal Operation, to jsou ty největší tvrdáci. Já jsem u nich dělal nějaký tréninky u toho jednoho, co tam odešel, Seal Fit, Mark Divine se jmenuje, Mark Divine, anglicky, můžete se na to podívat. Tak tomu říkají mentální jingle. Když jdou do operace vlastně, tak dělají tohle, aby neměli strach. Jo. Takže to je kombinace těle těch tří. To dech funguje rozhodně i tak, že když jste nervózní, párkrát se nadechnete a vydechnete tím nosem, tak prostě se ukotvujete. Nebo tenistům, já říkám, mezi míčema, když ten mozek je rozjetej, tak prostě nádech a při nádechu si říct, tady jsem doma, při výdechu tady jsem rád. Protože přítomný okamžik je jediný místo, kde se žije život. Život se, ty hodinky neukazují včera ani zítra, oni ukazují teď, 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 teď a takhle je to i s tím životem. Jo. A je zajímavý to, že přítomný okamžik v angličtině se řekne present a present znamená taky dar, protože člověk nic jiného než přítomný okamžik nemá. Ale bohužel ta hlava prostě takhle to lítá. Jo. Takže takhle to je. To jsou pár takových, je spousta dalších, jako
věcí, jak se s tím dá pracovat. Ale základ je tělo, dech a mysl, tyhle ty tři věci. Dobre, to bola veľmi vyčerpávajúca odpoveď. Ďakujem mockrát. Ani som nestihal tu čítať, do čo ľudia písali. Tak prejdem niektoré z mojich otázok, ak môžem. Vy ste autorom dvoch kníh, ale mňa by zaujímalo, či sú nejaké knihy, ktoré vás ovplyvnili. Pretože je mnoho, lebo vaše knihy určite niekoho ovplyvnili, ale či naopak sú knihy, ktoré ovplyvnili vás. Môžeme to podať ako taký tip našim divákom. Teďka v tom minulým přenosu sme hovořili tady o té knize, to je o Emilu Zátopkovi, to mi dal šéf olympijského výboru českého Jirka Kejval. Když nemůžeš, tak přidej. Jo. Zátopek byl fantastický v tom. On neměl samozřejmě v té době, v těch 50. letech, ještě vlastně takový poznatky neurověry o té hlavě, jako máme my. Ale třeba ty dechové cvičení, které dělal Zátopek, tak se dneska učí v Americe, v Irsku, všude možně. Jo. Takže tohle je Zátopek rozhodně z těch takových prostě českých, ale světových. Potom určitě Stephen Covey, 7 návyků vůči osobností. To byla první taková kniha, která šla za rámec vlastně klasického time managementu, protože to bylo o osobních hodnotách toho člověka a tak dále. Potom určitě Člověk hledá smysl od Viktora Frankla, když si chcete přečíst něco o smyslu života. Pak je další knížka, jak změříte svůj život, od Clay Christensen, ji napsal, taky o smyslu života. Fantastická kniha. Co jsem četl v poslední době dobrýho? Čtu vlastně teďka novou knihu, který budu psát předmluvu od Jožo Banáše o Altaji. Jako, jo, prostě perfektní, tam teprve jde. Jo, jako, tak a jenom tady dělám propagandu pro něj. Určitě to, co napsal Jožo, tady to, já to vytáhnu. Ono to je, já to mám i česky vlastně. O Štefánikovi, Železná vůle, nevím, jestli jste to četli, jo. Pro česky se to jmenuje Prorazím. Je to vlastně o Štefánikovi, ale v zásadě, protože on měl opravdu železnou vůli, tak je to i kniha jako osobního rozvoje trošičku, jo, v tom vidě, jako v tom smyslu té biografie. Takže to bych řekl, že je další kniha. A potom všechno, co napsal, já jsem dobrý kamarád s Deepakem Choprou, to je člověk, který vlastně tady na tu moji knížku dal na cover, jo, že teď já, když jsem to četl, že to je perfektní guide na to, jak vlastně vytvářet katalyzátory změny a transformací. A ta kniha, podle mě, že ona se začala znovu hodně prodávat teďka v tom covidu, že předběhla dobu. Takže Deepak Chopra rozhodně. Deepak Chopra kombinuje vědu a spiritualitu. Fantastický člověk. Takže cokoliv od Deepaka Chopry. Mark Divine je dobrý na tu mentální odolnost. Jeho kniha se jmenuje Unbeatable Mind, ta nejslavnější. Steven, když byste se zajímali o flow, tak Steven Kotler je výborný člověk. Jo, jako na jeden z nejlepších na světě. Zase na flow. Takže to je pár takových knih z poslední doby, no, co jsem nejenom z poslední doby, že třeba Člověk hledá smysl jsem čet už předtím, ale jako pár dobrých knih. Dobre, pri knižkách ešte na chvíľku zostaneme, teraz na chvíľu prejdeme k vašim knižkám. V jednej z vašich kníh hovoríte o odomýkaní potenciálu dospelého, ale aj dieťaťa cez Gallupov test. Môžete približiť našim divákom, o čo ide? Jasne, no. Ja som vlastne podedil, to už je 20 let teďka, teď to bolo 20 let v dubnu, podedil som tým střední a východní Evropu, což bolo 2000 lidí a 31 zemí. A ten tým byl takový průměrný a podprůměrný, jako neměli dobrý výsledky moc. Jo. A já jsem pořád hledal nějaký nástroj, jak vlastně pomoct těm lidem ze sebe poznáním, aby mohli daleko víc využívat to, jaký jsou na to, co dělají. A pořád jsme nemohli nic najít, jo, protože já jsem těm personalistům říkal, doteďka jsme ohýbali lidi okolo popisu práce, já chci popis práce ohýbat okolo těch lidí. Jo. No a pak vlastně mě někdo představil Gallupu a Gallup v té době ten test už jako prodávali, ale nebyl ještě tak rozšířený. Ten test vznikl tak, že oni mají data za 40 let od lidí, kteří vynikli v různých oborech a začali zkoumat, který obecné činnosti vedou vlastně k úspěchu. Takhle vznikl ten test, je to asi 170 otázek. A ten test testuje preference toho člověka a skutečně se trefuje do toho, co je jeho přirozeným geneticky daným talentem. A protože ten test je obecný, a ty talenty jsou třeba strategické myšlení, nebo vidí do budoucnosti, to jsou ty vizionáři, nebo analytický. Tak to vlastně funguje všude, takže já mám dneska třeba
nejvíc na světě otestovaných sportovců a trenérů, protože jsem vlastně mentální kouč českého olympijského top týmu, takže já nevím, už bylo třeba 10 seminářů po 20 lidech, některý dělám ještě extra, máme jednoho z nejlepších fotbalistů v Bundeslize, Patrika Šika, jo, a další vlastně lidi. A takhle oni udělali potom i takovou jakoby podmnožinu a udělali i ten dětský. No. Takže je to založený vlastně na psychologii a je to založený na tom, jakým způsobem vlastně se to dá zjistit na základě toho, kdy tam odpovídáte, co jsou vaše preference v životě a proto se to velmi dobře do toho, do těch talentů trefuje. No. Takže pro mě je to docela jako jednoduchý, když pracuju třeba, přijdu do nějaký firmy a pracuju s nějakým týmem, tak když oni si to udělají, tak se poznají i navzájem. Třeba u vás na Slovensku, protože já už dlouhou dobu spolupracuju jako mentální kouč s Peterem Krútilem, šéfem slovenské sporitelny, fantastický člověk, fantastický lídr, tak nedávno si to dělalo celý vedení vlastně slovenský sporitelně, aby poznali, kdo je kdo, jo? Aby prostě poznali, v čem jsou dobrý a poznali se i navzájem, ale samozřejmě i pro toho šéfa je to dobrý tohle. No. A takže je to možno, že keď naozaj takto, že je nejaký nový kolektív a keby si teoreticky spravili všetci ten test, tak všetci sme taká otvorená kniha v tom momente? V zásade áno, no, pretože mne třeba si teďka stáva, už sa mne to stalo v niekoľka firmách, že oni si vezmou ty talenty, mají papír, fotku, 5 talentů u každého a zalaminátujou to a dají to každému třeba 10 lidí ve vedení té firmy nebo v nějakým týmu. No. Což je jako fajn, že si poznají navzájem a tak super. Ale pak mě říká, že si nerozdělují na poradě úkoly podle toho, jakou má kdo funkci, ale jaký kdo má talent, který v tom projektu může být výhodný. Což si myslím, že je budoucnost práce, že se takhle bude pracovat. Prostě. Ano, je, lebo už takto, keď sa rozprávame, tak to je nejak také určite búranie bariér. Jasne, přesně ste to řekli, přesně, ano, je to tak. Jo, protože ty lidi se takhle strašně rychle poznají a pak je jim úplně jasný, proč ten člověk, protože my si totiž často myslíme, že ty ostatní nahlížejí na svět úplně stejně jako my, to vůbec není pravda. Ten mindset, to myšlení lidský se utváří ve třech položkách. Co si myslím o sobě, a to je unikátní, že jo, prostě. Co si myslím o ostatních a co si myslím o světě. A takhle se to namixuje v té hlavě nějak. A každý to má jinak. A samozřejmě ty talenty trošičku určují to, jakým hledím, jakou percepcí já vlastně koukám na ten svět prostě. To je zaujímavé, lebo teraz, keď sme túto tému tak rozobrali, tak ja to tak porovnám s tým, že teraz, ako máme tú koronakrízu, nazvime to tak, tak ja osobne som si všimol aj vďaka home office a podobným takýmto záležitostiam, že ako keby sa zdvihla v určitom smere efektivita práce, napriek tomu, že sa nestretávame a že ako odpadla tá určitá sociálna stránka veci, takže skrz to, že sa home office venujeme naozaj len tej práci, keď sa zvýšila efektivita a viem si tak osobne predstaviť, neviem, či to je reálne, možno sa to tak stane, že vlastne v takomto prípade, že keby sa ľudia vo firmách rozdeľovali nie podľa funkcií, ale podľa talentov, tak možno by sme sa opäť stali efektívnejší. Tak uvidím, možno. Určite, no. Co vlastne, že jo, tak COVID přinese 3 jako veľké veci. Extrémní zadluženosť, ktorá sa bude musieť nejak řešiť. Zpomalení globalizace, to už je jako jasný, že se prostě ta globalizace jako taková zpomalí, lidi nebudou tolik cestovat, asi prostě i co se týče služebních cest a možná i jako turisti. A třetí věc, a to je pozitivní, vlastně digitalizace nebo dokončení digitalizace, to je to, co jste říkal. Já jako si myslím, že by lidi se měli vidět a být třeba dohromady, ale vidím to do budoucna třeba, že budou 2-3 dny v kanceláři, a zbytek, když budou chtět to dělat z kavárny nebo být v té kanceláři nebo doma, tak je to jedno, jo? Protože jako máte pravdu, že to je jako poměrně, tohle je poměrně efektivní komunikace. Jednak prostě vy musíte koukat pořád na tu obrazovku, jo? Jako, protože, no ne, je to tak, jo. Včera je to tak, lebo já tam za seba hovorím, že kolegovia má vlastně nevyrušují, že keď jsem tam přijde na tu postavu. A jako, takže já v tom vidím pozitivní, to nemělo by to být, takže se bude jenom komunikovat takhle přes obrazovky. To ne. Ale rozhodně hodně lidí, kteří si to ani nedovedli představit, jo, jako kdybych teď byl v Microsoftu, já jsem třeba lítal do Seattlu
Někejerej rok 12 až 15 krát za rok. Jo. Umím si představit, že kdyby to bylo teď, tak bych lítal třeba jenom 4x nebo 5x za rok a ty ostatní meetingy by byly na Zoomu nebo Microsoft Teams, že jo, a na něčem takovým. Protože dneska ty nástroje tohle to už jako umožňují. Tam můžete kreslit, dělat cokoliv, prezentovat vlastně, pracovat jako v týmu, takže to si myslím, že by možný určitě bylo. Dobre, ako už myslím, že mnoho divákov viac, vy ste to spomínali sám, vašou hlavnou životnou náplňou je to, že ste motivačný coach a za tie roky už ste mali pod sebou mnoho ľudí. Dá sa vybrať taká, že jedna chyba, ktorej sa dopúšťa väčšina ľudí na ceste za úspechom? Taká, že jedna, čo ich spája viacerých, čo sa najviac objavuje pri takýchto? Dá. A to je to, že sa nedovedú vyrovnať s chybama. Jo? Protože náš mozek, pokud mozek není trénovaný, tak mozek má vlastně ta emoční část je 5x rychlejší než ta logická. A tudíž mozek funguje tak, že skenuje nebezpečí, skenuje negativitu. Takže cokoliv se stane pozitivního, tak v tom mozku sklouzne jak po teflonu a cokoliv negativního, tak tam ulpívá jak na suchém zipu. Takže co je potřeba si uvědomit? Vy se musíte natrénovat tak, že chyba nebo prohra je výsledek jako každý jiný. A že vlastně se musíte z toho poučit a rychle jít dál. Já tomu říkám PPO, jo. Přijmout, protože to už je minulost. To, co se stalo, je minulost. Poučit se a odpustit si hlavně. Jo. Vy totiž, jako jsou dva druhy myšlení. Ta opice v té hlavě vás nutí k perfekcionistickému myšlení. To znamená, musíš všechno umět 100% dobře a tak dále. Protože ona vlastně, to je od přírody daný, ta opice, ta amygdala, se snaží, aby bylo prostě 100% jistota, která nikdy není, že jo, samozřejmě. Jo. Takže tomu se říká fixní myšlení, třeba profesorka Dvecová na Harvardu o tom hovoří jako fixní myšlení. Jo. A vy v podstatě jste člověk, který je nešťastný z toho, že je perfekcionista, že chce všechno, aby bylo 100%. A nebo máte tu růstový myšlení, který je jiný, jo, který, že je velký rozdíl, přátelé, mezi perfekcionistou a tím, že chcete vlastně dělat ty věci, jako excelovat. Jo? Chcete být vlastně, jo, excelence je něco jiného než perfekcionismus. Perfekcionismus bohužel tu excelenci zabíjí, jo? Protože když jste perfekcionisti, nemůžete dělat excelenci. Co je excelence? Excelence je o tom, že každý večer přijmete to, co se stalo. Vy přijmete to, co se vlastně stalo. Ať už jste vyhráli, nebo byli úspěšní, anebo prohráli. A řeknete si, dneska jsem se posunul o kus dál. Samozřejmě jsou sportovci, který mi říká, co když ale jako to provařím, když tam prostě totálně vypadu na tom turnaj prvním kole, tak já říkám, tak si musíš sednout a vzít si to, co vlastně se z toho poučil, protože i ta chyba tě posouvá dopředu. A v momentě, kdy se takhle přehodí a začne člověk přijímat sám sebe, tak díky tomu, že mozek je neuroplastický, že vlastně ty synaptické spoje se dají přeprogramovat, přeházet vlastně, tak za dva, maximálně za dva měsíce se to změní. Jo. Je taková jednoduchá finta, na to říká se tomu akt vděčnosti, že si večer řeknete tři věci, které se podařily a poděkujete za ně a ráno tři věci, na které se těšíte a poděkujete za ně. A za chvíli se na ten svět začnete koukat tak, že když se vám 10 věcí za den podaří a jedna ne, tak nedovolíte té opici, aby skočila na tu, která se nepodařila a točila vás na tom, ale řeknete si, 10 věcí se podařilo, tu jednu udělám dobře zítra. Jo. Jestli se chcete podívat na něco, jak funguje neuroplasticita, tak na YouTube je bezvadný video 15-letýho Federera, jak se tam steká, kope do sítě, hází raketou. A podívejte se, jaký je Roger Federer dneska. Prostě. Je to tak. Já si vám povedám takovou pikošku, že moja babka hrozně zbožňuje Federera a nemůžeme nikdo na něho v rodině žádné zlé slovo povedať, ona je úplný fanatik z toho. Takže hoď sám akože sledujem bokom tieto veci, ale skôr vďaka mojej babke viem, kde je Roger Federer. No len tak som na odľahčenie. Nadviažem ešte na to, čo sme sa rozprávali. Rozprávame sa na našom tom podcaste, aby som tak zovšeobecnil o úspechoch, ale no. Ako vieme, tak aj neúspech je to, čo nás posúva ďalej. To sme si teraz vlastne vysvetlili, že každé zlyhanie je niečo, čo sa treba poučiť. A opýtam sa niečo také, že možno odľahčíme trochu tým. Je nejaký neúspech, ktorý je váš taký, že obľúbený neúspech? Poznáte tak niektorý váš obľúbený neúspech? Pro mě neobľúbený, nebo obľúbený neúspechy jsou takový,
když ten člověk prostě zdravě riskoval, udělal něco inovativního a nepodařilo se to. A to se mně stalo párkrát taky prostě. Jo, jako, to se mně prostě párkrát stalo taky. Ale většinou na podruhý už se mi to podařilo. Jo? Nebo já nevím, já jsem byl zodpovědný za strategii pro emerging markets a když jsem ji poprvé prezentoval, tak v podstatě mě s tím vyhodili. Jako. Na druhém sezení ta strategie byla taková, že řekli, ty jsi šéf toho celého týmu. A byl jsem šéf toho celého týmu. Jo, jako. A teďka proč se to stalo? Stalo se to z toho důvodu, že v podstatě já jsem si byl až příliš moc jistý, protože můj biznis byl nejlepší na světě. Tohle to bylo něco, nějaký projekt navíc. Takže jsem si byl příliš moc jistý tím, že oni to, co jim řeknu, že to tak vezmou. Jo. Ale oni to nevzali. No. A trošku jsem podcenil tu přípravu toho projektu. No to se nevyplatilo. No ale tak prostě jsem dostal přes ústa a za 14 dní, že jo, byl telefonní kol, kde se to všechno zrovnalo do latě a tak dále. Ale chybama se člověk učí. Jo. Takže tohle je věc, která prostě jako se stane. Jo. Já třeba většina chyb, který jsem udělal nebo dělám, tak jsou z toho, že přehlídnu nějaký detail. Jo. Protože ten mozek funguje vlastně na základě nějakých vzorců, nějakých patterns, který tam máme. Jo. A teďka vy, když už jste hodně zkušený, jak si říkáte, ten už nemůže nic překvapit. A bum. A ono vás to překvapí, jo. A nebo běžíte, já jsem si odřel včera koleno tady prostě při běhu. Prostě vy se zahloubáte a začnete, že jo, já mám vizi jako jeden z těch top 5 talentů a začnete přemýšlet o nějakém světě. No a teďka přehlídnete, tam byla nějaká kláda, já jsem skákal přes ní, ale neskočil jsem dostatečně vysoko prostě. Takže to se stane, no, prostě a bolí to, no, ale tak to je v pohodě. Jinak já jsem prostě pro, jako šéf, že já jsem měl organizaci, který měli hodně tisíc lidí, tak jsem prostě pro průsery a chyby měl jako široký srdce hodně, protože jsem to dělal taky. A navíc Bill Gates, že jo, dvě věci, které se vždycky prostě odehrávaly. Vždycky mě říkal, každý ne je začátkem ano, to znamená, nikdy se nevzdáváme jako firma. A druhá věc, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. Já jsem si to vzal k srdci a párkrát jsem odpuštění prosil, ale šel jsem až za tu hranici, že jsem si taky odpouštěl sám sobě, když jsem prostě se mě, a to dělám do dneška, protože v momentě, kdy vy vlastně si připustíte, tohle nebylo jako úplně ono, jo, jako, a to, no tak jedete dál, nikdo nemá prostě patent na rozum, nikdo prostě, ne všechny prezentace, nebo co já dělám, se prostě podaří, to nejde, jo, jsme lidi, ale pokud se to nepodaří, tak je potřeba se s tím rychle srovnat a rychle si odpustit, protože to nemáte nejhorší věc, co člověk může udělat, že to tam visí v tom podvědomí pořád, jako, a ono to pak vybublá navrch někdy, kdy to nejméně potřebujete v podstatě. Dobre, máme tu takú rubriku, ktorú ja som nazval, že rýchlovky. A je to pár takých otázok, na ktoré by bolo dobre, keby že mi podáte krátke odpovede. Neviem, či to bude ľahké, lebo páče sa mi vaše určité odpovede. Ale skúsime to tak, že zostručniť. No poďme na to. Prvá, aká kúpa do 100 eur najpozitívnejšie ovplyvnila váš život za posledných 6 mesiacov? Co jsem si koupil do 100 eur? Do 100 eur za poslední to vám určitě knihy nějaký, knihy. Dobré, ďalej. Ak by ste mohli kdekoľvek postaviť gigantický billboard s akýmkoľvek nápisom, metaforicky povedané vyslať odkaz ľuďom, čo by na ňom stálo a prečo? Môže to byť pár slov alebo celý odsek? To je jasný. Be more of who you are, buď víc tím si. Protože když to takhle bude, tak bude lepší svět. Když každý člověk bude sám sebou, budeme mít lepší svět. A čo? Toto mi tak je zaujímavé. Teraz já poruším sám, čo jsem chcel. Že dobre, hovorte. Ale potom se k tomu vrátíme. Ono mnohokrát se tak hovorí, že kdo se snaží, tak úspěje. Že jiné cesty nie je. Ale čo, keď někdo se snaží konať zlo? A ten má takú šancu úspieť. Ako to funguje v takomto prípade? Já si myslím, podívejte se, naše hlava funguje jako velká chemička. Pokud si do té hlavy a pouštíte dobrý myšlenky, žijete v prostředí lidí, kteří vás baví a tak dále, tak se tam, a jste hodně často ve flow, tak je to o endorfinu, dopaminu, serotoninu
A to má samozřejmě vliv i na geny, takže když třeba já mám nějakou geneticky vrozenou chorobu, tak ta se vůbec neobjeví, protože každý vlastně gen má několik tisíc mutací. Takže se to nespustí. Vy jste v pohodě, jo? To život vytváří naše myšlenky a naše myšlení. Jo? To je kniha třeba Biology of Belief, Biologie víry, Bruce Lipton, Adela Banášová ho měla před 2 lety vlastně, tak je tam u vás trochu jiná. Jo? Takže pokud ale ten člověk podle mě páchá zlo, je zlej a tak dále, tak se mu to vrátí na tom, se mu to vrátí jako bumerang na tom zdraví. Prostě. Já jsem o tom přesvědčený. Dobré, to jsou nejnovější poznatky vlastně toho, jak funguje mozek. Dobre, pokračujeme ďalej v tých stručných otázkach. Aké nové presvedčenie, správanie alebo zvyk vám najviac zlepšili život za posledných 5 rokov? Nový to musí byť. Za posledných 5 let. Áno. Tak určite je to meditace. Určite je to práce vlastne, meditace, yoga. Určite je to práce sa dostávať co nejvíc do frekvence alfa, kde sme sklidnení, kde je vlastne mozek na 8 až 12 kmitech. Mne tuhle měřili policejním klubu na Olympu a zjistili, že jsem se naučil prostě ten s tím mozkem vyjet s tou frekvencí absolutně nahoru, když třeba přednáším někde a tak dále. Ale během 2 minut jsem top sklidněný. Jako jo. A to jsem se naučil právě díky meditacím a těmhle věcem. Uh-huh. A ještě jedna. Aké zlé odporučení počúvate o svojej profesii alebo oblasti svojej expertízy? Já vám řeknu jednu věc, která mě vytáčí, ale já to jako neberu vážně. Tak zhruba jednou za půl roku se stane, ať už na tom dětském semináři nebo na tom dospělým, že mě někdo kritizuje, ale vůbec ne kvůli tomu obsahu toho semináře. To fakt jako já v tomhle tom jsem kovaný a myslím si, že to, co říkám, tak jsem prožil, takže prostě to je jako těžko, někdo může napadnout. Ale mě kritizují za to, že používám příklady, že jsem něco dělal s princem Charlesem, s Malin Albrightovou, že jsem pracoval s Billem Gatesem a tak dále. A já říkám, kdybych, přátelé, pracoval s Aničkou z Dolní Horní, no tak říkám tohle, já říkám to, co jsem udělal. Já vám to neříkám z toho důvodu, abych na vás udělal dojem, ale já to říkám z toho důvodu, že já jsem člověk, který se narodil na vesnici, vyrůstal jsem 20 let na vesnici, z vysoké školy mě málem vyhodili, všechny ty univerzity, top, na který přednáším, tak jsem nikdy neštudoval a můj první job byl vrátník. Jako já jsem dělal vrátního na Strahově na bloku číslo 3. Proto to říkám, že člověk, cokoliv si umí představit, toho lze dokázat. Jinými slovy, nezáleží, kde máte startovní bloky v životě, ale záleží na tom, kam dohledne jeho mysl. Takže tak tyhle ty věci, jo, že to mě vadí, tohle z toho. A jinak mě nevadí podstatně nic. Jo, to jako, já už jsem si vypěstoval jako takovou určitou neprůstřelnost, to, že mě lidi občas napíšou prostě jako, že jo, já jsem tuhle napsal, že škola a hřbitov se nezměnili za poslední 300 let, takže 2000 lajků a asi 10 lidí mi napsal, že jsem úplně debil, ale já to vydržím, já ale neříkám, že škola je hřbitov, já říkám, že se jenom nezměnili prostě 300 let a to je pravda, tohle z toho. Tak tady jsou nějaké otázky ještě v tom, jo, v tom. Tak mám na ně odpověď, když tak. Môžeme. Hovorím, dochádza mi sice baterka, ale to vydržíme. Máme ještě 13%. Máme aspoň časomíru. Jak odpočívám? Rudolf Dominik. Odpočívám vlastně tak, že se snažím dělat meditaci, jo, hodně jogu, to je druhá věc. A potom dělám hodně, to poslední půl rok, to je metoda Wim Hofa, což je studená voda. A dech, schválně se na to podívejte, je i aplikace zdarma. Jak můžete představit, tak venovali jsme se právě této téme 2 týdny dozadu. Máme podcast celý na tu tému. Takže rozhodně už někdo na Slovensku taky můžu doporučit. Já jsem pro něj dělal video testimonial teďka, že je to fakt dobrý. I Novak Djokovic ho měl teďka ve svém podcastu a prostě doporučujou to. Je to, já to taky s českýma tenistama prostě používám. Jako. Tady píše... Viete mi poradiť, ako zlepšiť moje vyjadrovanie. Mám v hlavě celkom dost informací, ale keď sa niekto spýta v niečom o radu, tak sa mi o tom těžko vraví. Tomáš Kormánčik. Tomáši, většinou to je tak, že my, když hovoříme o něčem, co nás baví, vlastně k čemu máme to emoční pouto, tak vlastně i když třeba se stydíme před tím,
tak na ten stud my úplně zapomeneme, jo? Protože já vám řeknu, jak to funguje. V momentě, kdy člověk dělá něco, co ho baví, čemu rozumí, tak vlastně ta opice v té hlavě, která vám říká, která vám to znesnadňuje tohle z toho, tak se sklidní prostě. Tak to je, já jsem měl kluka, který vlastně byl totální introvert a vůbec jako nechtěl mluvit. Jo. A tam bylo 60 lidí na té prezentaci. Ivan Mikloš tam byl, protože on taky dělá něco do školství, to je asi 3 nebo 4 roky. A ten kluk vlastně měl rád, já nevím, jak se to řekne slovensky, česky se to řekne kudlanka nábožná, to jsou takový, jak se to řekne? Nevím. Kudlanka nábožná, po Jirka Zbanovka to přišlo, co je kudlanka nábožná? Není to modlivka? No, myslím, že jo, to je jedno. A ten kluk, přátelé, který předtím nechtěl říct ani slovo, tak hovořil 40 minut prostě tady o tom, jak, co má doma v tom teráriu a tak. Jo. Takže tohle co jich doporučil. A samozřejmě, Tomáši, dobrý je krok za krokem, jakoby každý den si uvědomovat, když třeba s někým mluvíte, že jste se už bál jakoby míň prostě a tak. Jo. Protože to se dá, tohle jako mluvit, naučit veřejný vystupování, se dá naučit. To není prostě nic. A hodně lidí si myslí, já jsem introvert, nemůžu být dobrý public speaker. Není to pravda. Jediný rozdíl mezi introvertem a extrovertem je ten, introvert bere energii ze sebe, extrovert z lidí. Takže introvert, když vystupuje, tak je unavenější než extrovert. To je pravda, to je jediný rozdíl. Ale zase introvert si večer odpočne, extrovert musí mít okolo sebe nějaký lidi, když je sám, tak ho to vycucává, jo, prostě. Ale Bill Gates byl introvert, Steve Jobs introvert, Gandhi introvert, všechny fantastický speakři, takže jako nebát se toho, jo, prostě. Jde o to, že jo, jít atakovat tu zónu komfortu, no, on prostě úspěch bolí. Jaká je ta metoda? Metoda Wima Hofa, Wim Hof, dvojitý V, I, M, Hof, takhle jak to říkám. Najdete ho tady na Instači, najdete ho vlastně na webu a je ta apka je dokonce zadarmo, jo. Na YouTube najdete nějaký, ten jsou i placený kurzy, ale prostě to není nutný úplně. No ako vravím, zopakujem to ešte raz, spravím také nehanebné promo. My sme o ňom robili náš druhý podcast, takže kto by chcel si nájsť, tak nájde si o Wimovi Hofovi aj na našej stránke. 15 minút sme ho venovali, takže tam je celá tá metóda vysvetlená. Takže kto to hľadá, tak nájde to aj u nás. Dobre, sú tu ešte nejaké otázky? Nie? Tam ja vám ešte řeknu k tomu Wimovi Hofovi. Tam v podstate ide o to, že tá kombinácia toho dechu a toho ochlazování vlastne sundává pH faktor, jo? Protože veškeré infekce jsou daný tím, že máme prostě příliš kyselý prostředí v těle, když bych tak řekl. A tohle ta kombinace toho z té studené vody a toho dechu vlastně vám to srovnává. On říká, že se alkalizuje krev. Jo? Takhle by se v podstatě dalo říct, co to je. A vlastně on zjistil to, že normálně člověk, když se na sebe pustí ledovou sprchu, tak se klepe, prostě je v šoku. Jo? V momentě, kdy to zvládáte dechově a to učí právě to dechové cvičení, tak vydržíte hodně dlouho i třeba v nějakém bazénu se studenou vodou, nebo jeho obloží ledem a je tam 2 hodiny. Vtip je v tom, že on má totální imunitu a ty lidi, prostě, který to začali dělat, tak to je stejná jako věc, jo? Že to není, oni to zkoumali, že si mysleli, že oni mu říkají Iceman, že to je unikátní pro něj, ale vlastně ty lidi, kteří to začali dělat, tak mají stejné výsledky jako on. Dobre, neviem, chcete ešte sa venovať niektorým tu otázkam? Ja, chcete si tady ešte nejaký sú Wim Hof metóda, tady si to píše. Dobre. To sme sa rozprávali na začiatku. Jo, tady Kristýna Soroš píše, aký máte názor na talent společenský vůz, Galubu, děkujeme. Společenský, v podstatě to jsou lidi, jako já mám zmínil Katka třeba, ta moje spolupracovnice, s kterou jsme napsali tu dětskou knihu a učíme ty dětský kurzy, tak má taky vůz společenský. A to je takový ovlivňovací talent. Jo. Teďka neberte to, Kristýno, špatně, naopak to je dobře. Jo. To jsou lidi, kteří zdravým způsobem dovednou zblbnout ty ostatní lidi. Jako, jo, prostě. A to je dobře, jo, jako pozitivním způsobem. Jo. Měla to třeba Lady Diana tohle, jo, takovýhle talent. To je ovlivňovací talent. Rozhodně dobrý. Bude záznam,
Asi jo, ne, dám, Bude. vy to dáte Áno, na bude 20 záznam, minut, bude záznam. ale Ak nespravím, nič zle na konci, tak vy... bude Jo. záznam. Tady je otázka. Je podle vás v životě důležité mít seznam cílů a snů? No, já to mám tak, jo. Já si nedávám vyloženě jako natvrdo cíle, ale mám prostě takové fotky, oblasti vlastně, které jsou pro mě v životě důležitý. A ty si připomínám, jo. Jinak, ale samozřejmě, že cíle nebo sny, tak vlastně jsou takový drivery a dostává vás to, pokud na té cestě využíváte to, ty přirozený talenty, který máte, tak vás to dostává do flow. Hodně psychologů teďka vlastně testují to, jestli když mají lidi svý cíle a nějaký sny, kam by chtěli jít a tak dále, tak jak moc to ovlivňuje, jak často se dostávají do flow a jak v něm vydrží v tom flow, jo, prostě. Ľudia sa pýtajú na vaše denné rutiny, či by ste ich mohol priblížiť. Jo, tady ještě nějaký na fotbal. Tak denní rutiny, takže ráno já stávám třeba tak ve 5:45, nevím, něco takového, vše a jedu Wim Hofa, dechovky, pak se rozcvičím a jde se běhat, to je hodina, nebo hůlky, Nordic walking, hodina a půl a pak ještě půl hodiny nějaký cvičení. To, co jim, tak jsou většinou borůvky, čučorietky, ne, se říká na Hej. Slovensku. maliny, jahody, v podstatě ořechy, to, co jedli jako naši předci, jo, hodně. Takže tohle z toho vlastně. Ráno teda zásadně, kromě, že to poslouchám podcasty pořád nějaký při tom běhání, tak do 9 hodin vůbec telefon nebo nějaký digitální zařízení prostě neberu, jako, jo, protože to je čas jako pro mě. Jo. No a pak samozřejmě jede celý den, já mám coachingy, ale většinou učím ty semináře nebo prostě jsem v zahraničí, a tak, jako. No a na večer zase vlastně, to pak jsou většinou třeba z Ameriky, něco mám s ním, protože já jsem ještě coach, vlastně fellow na Harvardském koučovacím institutu, takže máme často nějaký webináře tam. Večer je takový vzdělávání, ale dělám i vlastně se sportovcem hodně ještě večer, jo, přes obrazovku, ať už přes telefon nebo přes počítač. Jo. Takže to je, no a pak než jdu spát, tak zase jedu Wim Hofa a pokud stíhám, což je tak 3x, 4x za týden, tak si dávám prostě saunu nebo výřivku a tak, jo, vždycky ještě prostě večer. Jo. Jinak ještě to vám ukážu, co mám teďka, to je docela dobrá věc. Že jo, já hodně sportuju a mně už je 58, tak vlastně chodím na masáže, ale nemůžu chodit tak často, tak jsem si koupil takovouhle pistoli, tomu se říká, počkej, co to tam je, Teragan se tomu říká vlastně. A ono to jako velmi pěkně masíruje prostě. Jo? A můžete si to masírovat sami. Hodně atleti to používají a tak. Jo? Je to fakt jako šikovná věcička. Jako opravdu dobrá. Vydrží ta baterie třeba 2 hodiny té masáže. To můžete jezdit. Jo. Dobre, A ještě, no. toto bola jedna zaujímavá otázka, vy ste na ňu upozornil. Rotter Tom píše ohľadom tej dediny a futbalu, asi vidíte tú otázku, píše, že má problém, býva na dedine, chce byť profesionálny futbalista, ale od rodičov necíti podporu a nevie, ako sa dostať ďalej. Tak já jsem taky býval na dědině, no, prostě, když mě, jako, tak jsou dvě možnosti, buď ty rodiče přesvědčit, anebo prostě odejít a začít to hrát. Já nevím, jaký máte talent, jo. Jestli třeba, já jsem teďka dělal, nebo teď ne, to už je rok a něco, jsem dělal vlastně se všema mládežnickýma fotbalistama Slovanu Bratislava, právě takový seminář na Slovanu Bratislava, oni většinou ty kluby mývají nějaký akademie, jo. Takže tam jako prostě, že jo, je dobrý, já říkám všem lidem, je dobrý jako se s rodičem o těch věcech bavit, ale prostě jenom kvůli tomu, aby vaše rodiče byli happy a vy celý život unhappy, jo, jako, aby oni byli šťastní, že jste udělali to, co chtěli oni a vy jste pak díky tomu byli celý život nešťastný, tak to přece žádný rodiče nechtějí. Já vždycky lidem říkám, který mají takovýhle problém, že se nemůžu dohodnout s rodičema, aby jim řekli, jako já to udělám, a aby vy jste byli šťastní chvíli, ale já budu možná nešťastný celý život. Jo. Takový případy, to je klasika, že jo, dítě přijde domů, řekne, baví mě biologie, chci být lékař. Nebudeš lékař, budeš právník, je to špatně placený lékaři. Máme dalšího právníka s depresí.
Já si dělám srandu, ono to může být obrát, moje dcera je právník jinak, abyste si nemysleli. Může to být samozřejmě obráceně, ale nebo to možná vyjde, ale pravděpodobně to nevyjde. Jo, jako. Takže je dobrý ty rodiče jako jim naslouchat, ale když pak je taková, ale je dobrý s nima mít otevřenou debatu v podstatě. Dobre, myslím, že náš čas sa už tak chýli ku koncu, lebo predsa len hodina je vysilujúca celkom, ale ešte nechcem to úplne ukončiť. Mňa by tak na záver chcem dať priestor vám, aby ste si spravili, že promo. A zaujímalo by ma, čo chystáte v najbližších mesiacoch a divákov, ktorí možno vás videli prvýkrát, kde vás nájdu, kde nájdu vaše myšlienky určite, na internete. Určite, paráda. Takže, přátelé, Instagram, Facebook, na LinkedInu, jsem i na Twitteru, ale hlavně Instagram, Facebook a LinkedIn. Potom je spousta videí, některý mají dokonce třeba 250 tisíc zhlédnutí, což je docela slušný na to, co dělám. Tak je spousta videí na YouTube. Na YouTube mám kanál, takže si klidně ten kanál vlastně přihlašte k odběru, abyste dostávali ty videa pravidelně, protože já tam teďka těch videí dávám nových hodně. Připravuju knihu se svojí anglickou spoluautorkou s Melanou Kosty, která se bude právě věnovat, bude se jmenovat Iron Mind, vlastně železná mysl, ty mentální odolnosti. Jinak jsou webináře pro rodiče a děti. Příští týden, dokonce myslím, že jeden je v úterý a ten další týden je další díl. A pak jsou další webináře o odemykání lidského potenciálu, o odemykání týmového potenciálu, pak neporazitelná mysl, to je ta mentální odolnost a budování osobní značky. To jsou webináře, najdete je všechny na webu janmuhlfe.com, jo, prostě tyhle ty. To budování osobní značky je úplně nový webinář a je vlastně o tom, jak, já tam hovořím o třech věcech, to učím s kolegou, který je profík na vlastně sociální sítě, já učím ten obsah hodně, a já učím to, jak poznat sám sebe, jak sformulovat osobní příběh, protože to je důležitý u té osobní značky, a jak si vlastně určit, co je vaše audience, co jsou ty lidi, kterým je ten příběh určený. Takže tak asi, no. Dobre, pán Mulfajt, ja vám moc krát ďakujem za váš čas, veľmi si vážime za celý tým Kľúč úspechu, že ste tu s námi bol a nech sa vám darí. Ja taky děkuji za pozvání, držím hodně palce, myslím si, že děláte velmi dobrou práci, jak na Slovensku, tak v Čechách. Vás sleduje i hodně Čechů. A díky moc vlastně všem, co jste tady v hojném počtu byli. A věřím tomu, pozdravujte Rytmuse a řekněte mu, že to můžu jenom doporučit, aby příště to s váma udělal Rytmus. A samozřejmě i Atilka, s kterým jsem taky pracoval. Tak jo, mějte se. Dobře, děkujeme moc. Majte se, zostaňte zdraví. Taky, nashledanou. Majte sa pekne. Tak a ja vám ďakujem moc krát za pozornosť. Snáď sa vám prvý diel tohto nášho takého živého streamu páčil. Určite v tom plánujeme pokračovať ďalej. Už o týždeň takto presne rovnaký čas tu budeme mať aj Adelu Vinceovú, ktorú sme spomínali v tomto rozhovore, s ktorou to naozaj bude super, pretože to tak nie je teraz chvastať, to len sa priznám a taký prístup toho, že to bude super, lebo už zadalo som mal tú česť a týkame si, takže myslím, že to bude naozaj super. A nemal som to pripravené, ale skrz to, čo sme sa rozprávali s pánom Milfajtom, mi napadli dva príbehy úspechov, ktoré hovoria o tom, že treba ozaj vytrvať, keď človek chce byť niečím úspešne. Sú dva príbehy, ktoré sú veľmi podobné. Walt Disney, keď v 30. rokoch sa snažil natočiť prvý celovečerný film kreslený, ktorý bol vlastne Hulienka, tak nikto mu neveril a dokonca, aby získal peniaze na ten film, tak si musel nechať zavriť svoj dom. A ako vieme, tak v 1937, keď ten film vyšiel, tak bol to obrovský hit. A potom o niekoľko rokov neskôr sa stalo to isté v 90. rokoch, keď John Lasseter, ktorý vtedy pracoval tiež u Disneyho, chcel spraviť prvý počítačom robený celovečerný film, čo bol Toy Story, a Disney nielenže nesúhlasili s týmto, ale dokonca dostal padáka za to, že to je niečo neskutočné. A potom Steve Jobs do toho prišiel, zafinancoval to, vznikol Pixar. Toy Story sa dostal do kín, ako vieme, tak bol to obrovský úspech. A čo sa stalo, tak John Lasseter, ktorý tento film režíroval, tak som dostal naspäť do Disneyho. Takže hovorím, sú dva také moje obľúbené príbehy úspechu a dokazujú o tom, že naozaj treba vytrvať, keď má človek nejaký nápad, treba za tým ísť, lebo ako tu Martin Luther povedal, kto sa snaží, ten úspech, iné cesty nie. Ďakujem, že nás sledujete.
Sledujte nás aj na budúce. Majte sa pekne.